České republiky, který jsme připravili jako organizátoři této akce. Připravili jsme ho nejenom jako organizátoři akce, ale i jako dvě dobrovolnice, které v Řecku a v uprchlických táborech na balkánské trase působíme. Ten dopis teď přečtu. Na území Evropské unie se odehrává humanitární krize. Dopadá na tisíce lidí, které z jejich zemí vyhnala válka nebo pronásledování. Tito lidé hledali v Evropě bezpečné útočiště, ale místo toho přichází o poslední zbytky lidské důstojnosti. Podle dostupných informací přes 40 tisíc lidí v uprchlických táborech na řeckých ostrovech platí daň za politické spory uvnitř EU a každodenně čelí nejistotě nad vlastní budoucností. Nyní se k ní může připočítat tisíce těch, jež čelí policejnímu násilí na řecko-turecké hranici. Současná zoufalá situace na řeckých ostrovech, řecko-turecké hranici v Egejském moři a na dalších místech balkánské trasy je výsledkem již 5 let trvající neschopnosti Evropské unie vytvořit společný evropský azylový systém a pružně reagovat na potřeby alespoň těch nejzranitelnějších z řad uprchlíků. Jedná se nejen o selhání ve spolupráci členských států EU, ale i o rezignaci na dodržování základních lidských práv, které by měly tvořit jádro sdílené evropské identity a hodnot. V reakci na aktuální dění požadujeme proto po vládě České republiky, aby apelovala na Řecko a jednoznačně vyzvala jeho představitele dodržování mezinárodních závazků týkající se žádostí o azyl a k zamezení porušování lidských práv na svých hranicích, a to jak v rámci bilaterálních vztahů, tak v rámci jednání na celounijní úrovni. Násilné chování řecké pohraniční policie vůči uprchlíkům a migrantům není akceptovatelným prostředkem k ochraně hranic demokratického státu. Dále požadujeme, aby Česká republika poskytla Řecku na místo posílení represivních složek skutečnou a rozsáhlou humanitární pomoc, která zajistí lepší životní podmínky v uprchlických táborech na ostrovech. V neposlední řadě je nutné připomenout, že Evropská unie má k dispozici nástroje a mechanismy umožňující řešit situaci uprchlíků v Řecku a na Balkáně. Vyzýváme tedy českou vládu, aby se začala aktivně zasazovat o obnovení procesu relokace nově příchozích v rámci členských států EU a aby se v uprchlické tábory staly skutečně jen krátkodobým a přechodným příbytkem lidí, kteří mají nárok na mezinárodní ochranu a důstojné zacházení. Europe must act, Evropa musí jednat.